Dobrý večer všem fanouškům, faninkám, kurvičkám a potratům u dalšího pokračování hry Last of Us. Omlouvám se YouTube fanouškům, kteří čekali, že spustím tuhle hru na YouTube. Šlo by to spustit, ale prostě YouTube blokuje playhack, jako myslím chat. Chat blokuje od playhacku. No, takže to nefunguje a nechce se mi s tím srát. Chci si zahrát Last of Us. Pokecat s vámi, odreagovat se a o všem možným mluvit. Nazdar, Luky. Takže pokračujeme. Hele, čede, nabídla se mi jedna příležitost. A to je, že bych šel pracovat do Německa. Slyšíte správně? Vypadal bych z Čech a jel bych do Německa. V Německu bych robil u společnosti, co se týče kuchyně. Byl bych tam umyčky v kuchyni. Tahle kuchyň je v nemocnici v Německu a bydlel bych prozatím u kamaráda a vydělával bych slušné prachy, ne, že ne. Jo, objevilo se mi to, že dva lidi z mé rodiny mi to prostě kazili, že se mám na to vysrat, že mám své zdravotní problémy a také sračky, že na to mám srat, že jsem neschopný, nic nezvládnu a také věci, na což já osobně na nich dlabu. Až si říkají, co chcou. Já do toho Německa pojedu. Tady s Tonym střílíme na zombíky. A Tony mi ukazuje, jak střelí na dálku zombíka. Ale nevím, jak se přiblížuje. A už vím. Jasně, že se nenechám ovlivnit. Tuž. Míříš výš. No. Zombíka tu žádného nevidím. Takže musím trošku víc. Kurva! Nezapomeň pro co to meleš? Ty hade? Že mám střílet výš? No. Přeju ti hodně štěstí, kamaráde, díky. Tak, máme tady zombíky. Kurva, svědím je vajca.
Headshot! There you go. See a few more. Věřím, že i dál budeme v kontaktu, to je jasné. Kurva! To je moc. Píčo, ty zombiky. Střílet. To není tak jednoduchý. Headshot! Gotcha. I like this thing. Two left. Kurva moc. Ty vole, hnehni se, zombíku. Jo, paráda. Mám tě, ty zmrde. Kurva. Ha! I like how fall smells. That's all of them. Usually more over this way if you want to keep shooting. Okay. Where are they coming from? Hordes like to move through this area in winter. They always end up leaving behind a few stragglers. They do the same routes every year? Like a migration or something. What's that about? Well, when the barometric pressure reaches a certain temperature... Shit, I don't fucking know. Tak mu to zítra potvrdit. Co mám zítra potvrdit? Teď ti nechápu. Co mám potvrdit? Jo, Standovi, jo. Hele, on mi řekl, že mám čas na rozmyšlenou. A já jsem mu řekl jasně, že když si všechny věci pozařizu, to nebude hned. Ale jo, s ním mám zítra určitě, zítra budu mluvit, pokud si udělá čas, tak jako jo, povykládám s ním. Řeknu mu ty příhody, co mi říkala teta, tata, mama, babína a tak dále. Aspoň se zasměje. Tu někdy by měli být ti zombíci, ne? Kde jsou ti kokoti? Aha, to je moc. To je moc blízko! Je to blízko. A mám tě. To je zmrt. Šerdy zmrt. Ale! Ty kurvo! Kde jsou další zombici? Aha, vylezli další na povrch. Ty kurvo! Ty zmrde! Ještě tam jeden. Ještě tu je jeden. Mám tě, zmrde. A ještě mám střílet někoho? Kurva, co to tu je? Je tu ještě někdo? Teď mi píše tetka, ty máš mi strach? Ty máš strach z toho, co jsem ti řekla? Hej, dámy a pánové. Looks clear, but there's some this way. Dámy a pánové, já jsem svého kamaráda Standu požádal, že jestli by mi sehnal práci v Německu, tak mi sehnal práci, kde pracuje on. Já bych robil umyčky,
Vydělával bych 50 tisíc, bydlel bych u něho, měl všechno vystarané. Jasné, ze začátku bych musel všechno oblítat a pozařizovat. No a abych řekl na pravou míru, z mojí rodiny babička a mamka mě podporují, že to mám zkusit, že nemám to zahodit, že za zkoušku nic nedám, že prostě mám to zkusit a jít tam. No a můj tata a moje teta to dělají prostě. Prožívám Bohu, že mám se na to vysrat. A teta moje dělá ze mě úplně dementa. A myslí si, že si nechám tohle všechno líbit. Nenechám si to líbit. Já na ní seru. Jasné, musím si chránit soukromí, neřeknu vám úplně všechno, protože to je moje soukromí, ale jako, aby se mě někdo dělal dementa a furt říkal, tohle nemůžeš dělat, tohle nemůžeš dělat, to nezvládneš, to nezvládneš, tam nejezdí, to nesmíš, kurva, dámy a pánové, někdo, řekněte mi, kurva, kdybyste byli na mé pozici, ve 29 letech, skoro 30 roku, a rozkazují vám z rodiny lidí, co máš dělat a co nemáš dělat? Vy byste se dávno na ně vysrali. Dávno. Pokud byste neposlouchali jak psi. Já na ně seru, já tam pojedu. Tady, kde bydlím, mě nedrží. No, jediné, co tu mám, tak je rodina a jedno kamaráda, kde bydlím v tomhle městě. Ostatní kamarády mám v Praze, v zahraničí, Finsko, Švédsko, USA, Německo a tak dále, hudebníky, kteří mě znají, mají mě rádi, podporují mě, pokecají, kdykoliv. Ale nemůžu s nima trávit čas, protože oni koncertují nebo prostě jsou ode mě daleko. No. A tady mě prostě nic nedrží. Mám tu jediné, co mám strach, tak s mojou zdraví. No a prostě časem se musím naučit německy. No co? A se zdravím si nějak člověk musí pohrát. No prostě musím to nějak dopředu vymyslet. Nesmím jít po hlavě a zařídit si prostě tabletky třeba na půl rok nebo rok. Tak, tak. Jo, tak. Vím, jak je to u tebe, Luky. Vím. Nemáš to taky lehký. Já mám mířit tady. Bo tam jsou zombici. To mě vždycky sralo, protože tady ti zombici kurva se pohybují. A jsou dost daleko. Jsou velice daleko. Kurva, nehni se. Píčo, tak taká dálka. Líbí se jim, jo, líbí se mi taky ty píčo, kdybych je kurva strefil. Jeden dole, to je.
Ty vole. Kurvo jedna. Ty švíňo. Yes, mám. He used to do that with everything. Oatmeal, soup, eggs. He's a terrible cook. Kurva, nehnu se. Já tě musím trefit, zombíku, kurva, neutíkej mi furt. Mám tě. Yes. Yes. Os! Os! Yeah, me neither. All right. Let's head in. See if Joel's ready. Sure. Smutný je, když opravdu něco ty chceš a lidé tě o to snadno připraví. Jo, to je normálka. Jo, je. Jako, hele, já si, dámy a pánové, Luky, vidím, že mě tady sledují 4 lidi. Jsem za to rád. Vítám vás. Děkuji, že mě sledujete. Vy mé brličky. No a říkám svůj příběh, jak to dělá třeba Fatty Pillow, tak já mluvím sám o sobě taky, příběh o sobě, jaké mám trápení, jak to vidíte vy a no, sděluji se o různých věcech. No a prostě můj otec a moje teta jsou proti, abych nikde nejezdil. Abych zůstal ve městě ve svojím a nikde neskoušel své štěstí, abych to největší byla prdel, no největší prdel, to prdel asi ani není. Moje teta, dělá se mě úplného dementa, to jsem už říkal. A ona ještě mi tvrdí, já dělám hudbu od roku 2010 a ona furt mě zhazuje, že se mě zpěvat nikdy nebude. Ale vydal jsem 2 alba, koncertoval jsem v Německu, Hamburku, koncertoval jsem v Praze, Ostravě a dalších místech. Kde je ta pravda? Vidíte, člověk se snaží a dělá a má. Jak jsem byl v Německu, tak jsem si za to, že za koncert a za to vydělal 13-14 tisíc. Českých. A co není špatné? Proč? Na takového malého člověka, jako jsem já, není to špatný. Hand her over. Hey, thanks for that. It's just what I needed. Sure. Ladies first. I'm not supposed to say anything, but Joel's worried about you. Hele, Čede, celý život mě z rodiny lidí, což táta nebo další lidi zhazovali, že na nic nemám, že nic nemám zkoušet. Ale víte co, já jsem vždycky to porušil a vždycky jsem si dělal podle svého. Je to moje hlava, moje rozhodnutí. A měli byste to taky dělat. Neměli byste si nechat šlapat po štěstí a měli byste jít si za svým snem. Já jsem se chtěl stát hudebníkem. Stal jsem se hudebníkem, ale i když jsem takový mini, tak jsem aj za to rád. Chtěl jsem se stát streamerem, streamuju. Teď to je už tento rok, 6. rok. Streamu, i když je tu třeba 0 diváků, 1 divák, 5, 10. I když třeba nemám takové třeba donaty od druhých, co bych čekal za těch 5-6 let, tak že bych očekoval, že mi někdo mě podpoří. Nikoho jsem nežádal o to, nikdy jsem nenutil nikoho. Když někdo chce poslat, bavím ho, jsem za to rád, když mi pošle donate, jakýkoliv
Za to jsem rád. Ne, že ne. Taky tak. Taky tě zároveň chápu ohledně to, že už jakou dobu nejde sehnat práce. Upřímně radši vzít tohle, než čekat na něco, co stejně nikdy nebude. Pravda, pravda, pravdoucí. Dokázal si to určitě už hodně. Málo komu se povede vydat dvě alba koncertu. To je pravda. A já jsem. Mě si oblíbili hudebníci a já jsem s kapelou z Polska jel do Ameriky. Zadarmo. Tam a zpátky mi dali na to peníze. A já jsem si užil v Indianapolis s kapel. Poslechl jsem si je. Toto. Já mám zažitků, dámy a pánové, hodně. Nechci se vychvalovat, ale prostě tak to je v životě. Člověk, když se snaží a nenechá si šlapat na štěstí a tvrdě jde za tím, za svým snem. Tvrdě. Tak. Jen tak uspěje. Ne, že to zdá po nějaké době. Člověk musí bojovat dál. Tak samo, jak bojuju tady na Twitchi. Nejsem žádný velký streamer. Nechodí tu tolik lidí, jak bych si představoval. Nikdo neposílá donaty, i kdybych chtěl, aby mi někdo podpořil. To jo, já bych to chtěl, kdyby mi někdo podpořil, to ano. Ale nikoho nenutím. Ale chtěl jsem něco dosáhnout, ale vidíte. Nula diváků, někdy 4, někdy 3. Nikdo neposlal donaty. A vzdal jsem to? Měl jsem také pochybnosti. Ano. To ano. Ale nezdal jsem to a streamu dál. Jde o to, dámy a pánové, a to vám radím všem. Nenechte si šlapat po štěstí a bojujte dál. Nezdávejte nic a jednou se na vás usměje štěstí. Ne, že ne. Zdravím dalšího diváka, 5 lidí mě sedu. Děkuju vám, vážím si toho. Vážím si toho. Jsem za každého diváka rád, když mě sleduje. Takový jsem já. Poslechněte si tady, co kecají, já si jen odskočím na záchod. Prohná tu svoji klabas. A nechce zpátky. There's that music store down there. I bet they got guitar stuff. I mean, that area's long overdue for a sweep anyway. I'd keep watch. What do you say, kiddo? Sure. And that's our cue. This lookout suddenly fascinating. I'm just making sure I have everything. Mm-hmm. Tak jsem zpátky, dámy a pánové. Are you sure you don't want to come? Get on now. He's waiting. No tak samozřejmě, ale já... Hele, kdybych... Dívej se, já si teď nemůžu vzpomenout na toho zpěváka jednoho, on není metalista vůbec,
ale je to zpěvák, který se hodně proslavil a hodně lidí zpívají jeho písničky. A on koncertuje i dál, i když má zdravotní problémy, nevím, jak se ta nemoc jmenuje, ale on zpívá a najednou musí přestat a takhle ucukuje. Cuka. Takhle cuka. Celé tělo mu cuka, hlavou cuka. Ale poslouchá diváky, i když má tuhle nemoc, tak pokračuje a snaží se. To respektuju. Ale jen si můžu vzpomenout to zpěváka, ten název, jak on se jmenuje. Ale i když má takové zdravotní problémy, na podiumu je, zpívá. A když tak nechá diváky zpívat za něho, i když má již cuka na podium. To je respekt. To je respekt. I když fakt nevím, jak se on jmenuje, mě vypadlo jeho jméno. Já ho neposlouchám, ale viděl jsem ukázky na Facebooku a i na dalších, na YouTube a respektu ho. Má zdravotní problémy a přesto koncertuje. No. Aby jsme se pohnuli, bo vy mě rádi posloucháte, já to vím, dámy a pánové, a já si toho vážím. Ale musíme taky pokračovat ve hře. Ne, že ne. Kurva do píči. A já teď nevím, kde mám jít. Ale já na to přijdu. Jak dlouho streamovat, tak asi do 11. a pak musím končit. Hele, a potom v pátek, sobotu bude dlouhý streameček, 7 hodin, tak nějak plánu 8, uvidím podle toho, jak ho vydržím. Mám tam rozplánované nějaké ty hry, když tak se podívejte do toho, do mého rozvrhu a vidíte to tam. Chci to dodržet, chci vyzkoušet streamovat 2 dny po sobě tak dlouho, ale nechci slibovat, že to vydržím. To fakt. Nebudu nic slibovat. No alkohol. Beer. Ja. Yes, alkohol. Okay, let's go. All right, on me, kiddo. Yo, tak samo jak Osborn. Just a few we saw from the ridge. Ten za celou svoji kariéru. Od počátku 70. ještě před 70. letama založil s ostatníma kapelu Black Sabbath a potom 79. odešel z Black Sabbath a založil svoji kapelu. Co on zažil za svůj život, kdyby samé drogy, alkohol a také věci. Nikdy zdravotní problémy neměl a teď 72 nebo 76, nevím, teď nevím, má. A má Parkinsonovou chorobu a s páteří a má problémy a takové věci zdravotní. Ale teď už jako dal pauzu, musel zdravotně, ale řekl sám, já se nevzdávám, já vám udělám ještě, nevím, 2-3 koncerty nebo 5 koncertů, i když mám zdravotní problémy. A hodně hudebníků, jsme lidi, nemůžete posuzovat člověka tak, že on je slavný,
jako je z Linkin Park, tamto, já nevím, Justin Bieber, řeknu z prdele Justina Biebera, řeknu, je mladý, ale každého to zdraví dojebe čase. Každého hudebníka, každého. A to neovlivníš, takový je kurva život. I jsi slavný nebo bohatý, to neovlivníš. Jesse tells me you're handling your own quite well on the group patrols. He's even recommending you for paired patrols. Well, I think you're still... To ani nevím, že má psychické problémy. To slyším poprvé. And I have more experience than most of the new recruits Look, who've... Look, you think you're ready. I trust you. Okay. Thanks. You just do me a favor and start with the shorter routes for now. You know, see how you handle them. No. All right. Hey, you remember those, Savage Starlight comic books that you're into? Yeah. Tommy and I found some when we were moving through that school. Kde ten shooting show? Did you like them? Joj! Oh, you know, it's not really my cup of tea. Já se do chatu a nevidím, kde Joel. She's a savage. Jde. Well, what she does to Captain Ryan and that... Jde klusa s koněm, tak. Yeah. I mean, he definitely deserved it, but... Dámy a pánové, život je svině. Jak si ho uděláte, takovej ho máte. Když si budete šlápat po štěstí, nebudete mít nic. Musíte bojovat. A to jediné vás udrží na životě. Bojovat, dělat si radost a všechno možné. Jo, tak, to se, já se neposlouchám, protože já neposlouchám, já jsem jenom dal taky příklad. Hey, Shimmer, don't get into trouble. There's that music store. Yeah, I see it. Ale, když mluvím o hudbě, tak to tady máme. Počkej, moment. Každému fanouškovi vyjdu stříc. Moment. Moment. Říkám, každému diváku vyjdu stříc. A jeden divák mi píše něco do soukromých zpráv a musím odpovědět. Nejsem hajzl, odpovím všem. Ne, vidím, musíš dát srdíčko pod videem a potom můžeš psát.
Tak. Fanoušek se mě ptal, jestli vidím jeho chat. Nevidím, nevidím. Hele, kámo, jestli mě sleduješ teď, tak pod videem je srdíčko. To znamená sledovat. Když to uděláš, mě se ukáže automaticky, že mě sleduješ, mě to ukáže, ukáže se scénka, sleduje vás, prostě tenhle daný člověk. A potom můžeš psát libovolně do chatu. Jinak to nepůjde. Jinak ti to bude blokovat a je, mě to, mě popravdě si myslím, že to ani nejde psát, když ho nesleduješ toho diváka. Toho diváka, toho streamera. Musíš dát to srdíčko pod videem, jinak to nejde. Jo, jo, Rocky a Balboa v Rocky vysvětloval svému synovi, že tvrdé rány rozdává život. Já mám. Aha. Teď by se to mělo objevit, to, ten komentář. Ale já kurva tady nevidím. Kurva, co to je? Co to kurva do píče je? No něco se tu děje divného. Zvláštní. Počkej, já si restartnu telefon. To není možné. Ještě mi posíláš fotky, jakože mi píšeš a já to nevidím. To je velice divné. Já si restartnu telefon. Možná se stala někde malička chybička. Já sválně. Sekundu. Teď mi Lukáši něco napíš. Nemyslím Lukyho. 3, 2, to ne, ale ty Luky z Finska, napiš mi teď něco, teď jsem zapal tady na plejáku, chat, než se mi restartne telefon, bo tady to než to, zkus mi něco napsat. No se mi nic nezobrazuje, tak ještě nevím. Tady je nějaký problém. A to se mi nepáčí. A ty Luky, Nekle, napiš něco. Nic, ty vole, mi se tu nic nezobrazuje. Já píšu furt Honzi. No tak ty se mi zobrazuješ. A jak to, že on mi píše a já to nevidím. To je divné. Počkej, já zkusím ten. Tady je nějaký problém. Sledovanost, jo. Proč mě se neukazuje ostatní chat a jenom ty Luky mi ukazuje se? To mě sere. Mě se ani neukázal
follow. Jako sledovanost. To je divné, ty vole. Víte co? Já to potom to video nějak sloučím. Já to teď vypnu. No já vím. Já to vypnu a já to znovu zapnu ten stream.